Přátelé, mě zaujalo, jak vyhopkl doslova z pelíšku nádherný, krásný, úžasný kocourek, pavijánek. Pavijánek, přátelé, má velký příběh. Měl dvakrát reaktivovanou toxoplasmózu, doposud jakoby zpevňujeme bobečka, není to úplně košer, ale chlapeček funguje, je krásný, krevní zkoušku měl doposud jakoby v pořádku, i když to není všechno. Není to všechno jenom o krevní zkoušce. Můžete mít dobrou krevní zkoušku a přitom řešit velký, obrovský problém. Krásný kocourek, i tím, jak má naklopenou mírně hlavičku, lehoulinka neurologické potíže, tak ty byly způsobené vlastně tou toxoplasmózou zreaktivovanou, protože je to parazit, který napadá nervovou tkáň. A on přišel v tom prvopočátku, v tom základu. Chlapeček s vážně polámaným zápěstím. Zdržel se nám na karanténě, tenkrát byla pan leukopenie v útulku a tak jsme ji nemohli propouštět a byla to velká operace, protože ono to zápěstíčko, opravdu to není jen tak. A jsou tam miniaturní kostičky, byly tam vpraveny kmenové buňky z jeho tělíčka. On tu tlapičku odlehčuje, ale co se týče vlastně rentgenový snímku, tak ty jsou v pořádku. Absolvoval pak i revizi zoubku. Přesně víme, v kterém boxíčku bydlel, v Dušankově boxíčku bydlel, tak vlastně dole na karanténě ve spodním patýrku, tam, kde je víc těch boxíků a úplně u okýnka. Takže úžasný kočičí kluk se vám chtěl ukázat, říct vám, jak se má. A mě mrzí, že jsem nezaznamenala to, jak on ležel na tom krásném pelíšku a vyhopkl z něj. Takže mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.